Tu vai editar. Cravo. É que mais vai abrir aqui mais pro CT. O sonho da pupsa. É a comunidade do homem barroca. Estou amor de cara. Znova. Já Denisa Fučíková, Robertovi Vávrovi nedám, protože je moc malinký. Mluv ty vůbec. Vyjádření k tomu. Prostě hlasí, nechci. Jsou krásně hlasí, co? Jsem v rovným. Dáda, pojď na chodbu na chvíli. A na žádný vojáci jsme ještě nehráli. Lali, změnila jsi své vyjádření. Ne. Proč? A ukaž, co tu děláš teda. Řekni, že jsi tak zlobivá, ale ne s Robertem. Já jsem hodná očička. Nejsem se dneska vidíš strašně zesral. If I step on the scene or sneak away to the Philippines, they still gon' put pictures of my derriere in the magazine. You want a piece of me? Happy birthday to you. Musíme.
Tak nepůjdi. Tak všechno nejlepší je. A zavři oči. Nastav ruku. Sesky dárek! Closed off from love, I didn't need the pain. Once or twice was enough and it was all in vain. Time starts to pass before you know it, you're frozen. But something happened for the very first time with you. My heart melted to the ground, found something true. And everyone's looking round, thinking I'm going crazy. No. Nahoru dolů ještě. Jedna, dva, pět. Já tam nechpijem! Natáhni jenom jeden a pusť to proti tomu druhýmu. Slid, vole. Vidíš, jak je to oslidnaný, ty vole. Já si nějaký pustý králík, jen ti poprýš. Nemusíme jako basa, ne? Jako hodně jak to brnká. Vybrnkává, čižu. Hej, tohle je tam díra, ale utíká nám to. Držím to. To je hudební násobu. Takhle veliká. Držím na prdě. Hej, co to je to? This is the way you left me. I'm not pretending, no hope, no love, no glory, no happy ending. This is the way that we love, like it's forever. Then live the rest of our life, but not together. Wake up in the morning, stumble on my life. Can't get no love without sacrifice. Táhnu si tu kameru, This is the hardest story. No, ma'am. No, but